Hello, já jsem Kut, vítej to další replay z hry World of Tanks. Tentokrát je to replay se středním tankem týru 6, sovětským středním tankem, který by měl znát prakticky každý. Jmenuje se T-34-85, nebo je vylepšená verze původní T-34, s lepší věží a 85mm kanónem, který je ještě lepší než ten, co používal ve skutečnosti. Tento je myslím, že nějaký experimentální, nebo to ten, který je tady jako nejlepší u té 3485. Průbornost a poškození jsou solidní, 144 průbornost mm na tier 6 ujde a 180 poškození je taky poměrně solidní. Nabíjení ujde taky, poškození za minutu je díky tomu poměrně solidní, akorát jediné, co toto dělo nemá moc dobré, kromě té průbornosti, která by mohla být možná o trošku větší, tak co to dělo nemá dobré, je čas zaměření, ten je opravdu, opravdu špatný. A když nemáte šestý smysl, tak jezdit tam do toho křoví možná není úplně nejlepší nápad. Zvlášť když je tam T-34 se 76mm dělem, co vás probije do věže, pěkně do toho kruhu, kde se to spojuje věž s podvozkem, kde je nejzranitelnější. No ale v této hře, co bych chtěl ukázat, takže uvidíte, že medaile, takové ty velké medaile, hlavně za hodně kill a to, jako například, můžete vidět, už to můžete asi vidět z náhledu, půlova medaile se opravdu většinou nezískávají nějak, jako že byste zahrali opravdu nějak prostě úžasně. To z toho nemusíte být vůbec smutní, pokud ji třeba žádnou nemáte, protože většinou to je prostě není nic, jako že byste zahrali úžasně nebo to, ale že prostě máte štěstí, jste v pravou chvíli na správném místě se správným tankem. Já mám myslím, že půl medaile 3 a z toho dvě medaile mám z té 3485, takže ta by na to správný tank rozhodně být mohla. A ta zbývající je s Tortoisem. Takže víte, že oni ty tanky, asi to bude chtít nějaké tanky, co jsou hodně rychlopalné, na to byste mohli získat půl medaily. Víte, že 4-1, já už jsem tady ukradl 2 kily, tam je motivace, že byly další. Víte, že ten čas zaměřování není úplně dobrý, ale probiju Matildu bez problémů, což je velice opancerovaný střední, když je to spíš takový těžký tank. Ovšem tedy jenom tier 4 a pro něj toto dílo nebylo pro něj zrovna to, co by se mu asi líbilo. No. Máme A43, budu moc na ní nebo ne? Ona tam je zajetá, takže to vypadá, že asi ne, ale mohla třeba být teoreticky mohla věc, ale ta ještě ta jedna heavy, kterou bych velice rád pál do boku. Už jen taky bych byl nerad, kdyby mě třeba trefila artilerie. Ta A43 vypadá, že by mohla věc, spůhráči pořád nezabíjejí a ano, je tam. I přesto, že tam bylo to křoví, tak se mi ji podařilo trefit. Kolikrát to křoví, když takhle se ty tanky pohybují a to bývá velice nepříjemné a těžko se přesto trefuje. Takže když je to jenom na otevřeném prostranství, tak je to naprostá paráda. Což asi můžete chápat, proč je zakázaný ten mod, který zprůhodňuje keři a všechno. Nemyslím ten, když jste přímo u těch keřů nějakých těch kolik 15 nebo kolik metrů málo, ale myslím, že když třeba dát do zaměřovače, takhle bych dal a tady se prostě zprůhodní to. Ne, že byste přesto viděli, jako že byste přesto spotovali tanky, ale zprůhodní se vám to a vy můžete krásně právě pak trefovat a vidět ty tanky, jak tam jsou schovaný a to. A přitom, když to bývá opravdu prostě veliká pomoc, tak asi můžete vidět, proč je to zakázané. Víte, že on to dělo kolikrát je takové, že dá hodně killů i proto, že ono než ten tank na ně zaměříte, nebo jste schopni na ní vypálit, tak on už má tak málo života, že ho zabijete. Ono těch 180 alfa není tak nízká, takže takže proto za prvé a za druhý to čas zmíření prostě trvá dlouho, že jo. Ono, tady na tom týru, když už má ten tank pod 180 života, tak ono to taky není tak málo, že jo. Když vidíte, že ten tank kolikrát mívá, tady ten tank má 700 života jako plný, 34 má 450 života, a to je přesně to, o čem mluvím, že jo. Když jsem chtěl zaměřit, tak byl z plného života na ránu. To samé tady pod pantoflák, na které jsem vystřelil naprosto bez míření. A trefilo to, což se nestává moc často, ale někdy to dělám, protože ono než kolikrát zaměříte, skoro se vyplatí vypálit. Tady bohužel ráno do Chinooka je netrefila. Bylo to opravdu těsné. Já jsem teďka jste neviděli ten obrys, protože nevím zase z jakých důvodů. Ale opravdu jsem na něj mohl a s přesností tohoto dělal bylo opravdu smůla, že to tam nezavítlo. Mohl to být 9. kill. A už bych byl se o jeden kill blíže k té půlové medaili. A teď ty rány, jak předtím jí dobře, tak tady ta rána, jak mohla netrefit.
částečně mojí chybou, částečně chybou dělá. Tady zase to letělo úplně hodně doleva a hodně nahoru, což mě tady trošku začalo stresovat, protože jsem doufal, že bych mu dal půl medaily. Artina ho trefila, ale jenom za málo, nezabila jí. Teď jsem nedoměřil a konečně to trefilo. Ono tak to asi musí být, co s kými dělají, když nemůžete trefovat, tak pak to chce pálit bez doměření. To se mi dneska taky zase stávalo. A teď už zbývá jenom Cromwell a Hellcat, takže jednoho z nich potřebuji zabít, abych dostal půl medaily. Zvládnu to? Nabijím Hečka na Hellcata, protože tento tank má s tímto dělem ohromné poškození z Hečky. 300! 300 to se prostě nezdá, ale to je strašně moc a dáte Hellcata na dvě rány s tím, když ho dobře trefíte. Základní poškození 180. A bohužel mu to zajítlo do pásu, tyjo. Ale základní poškození 180 a 300 prostě s Hečkem, to je strašně moc. To je skoro 50, to je víc než 50% navíc, jo, poškození. Když se jmete Tigra, ten má nějakých 240 základní poškození a s Hečkem má asi 280 nebo kolik, tak tam prostě ten to má 3475 lepší a mám nejmenší alfu na rychlejc, jo, takže to je úplně masivní. Masivní poškození a ty Hellcaty s tím můžete zabíjet krásně, pokud nemáte jakou smůj. Viděl jste, že já jsem zase mířil normálně tam, kam by to v pohodě probilo, že ne, on to zajítne do pásu. Ale mohli jste vidět, že v této hře jsem rozhodně zahrál nějak úžasně a 11 kill a kdybych trefil toho Chinooka, tak jsem mohl mít 12 kill, jsem mohl dát zásadní přínos úplně sám. A my bychom ho dostali, protože jsme v četě byli, ale ty jo, víte, že prostě někdy to je opravdu jenom o štěstí. O tom být prostě na správném místě, ve správném tanku, ve správný čas, se správným RNG. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.